Dynamo! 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 Samozřejmě zklamání dneska jak z výkonu, tak z výsledku. Zlín vyhrál naprosto zaslouženě. Od první minuty za tím vítězstvím šli. Měli větší touhu po tom vítězství, vyhrávali osobní souboje, byli agresivnější. My jsme si dneska přišli zahrát fotbálek, přišlo mi to, že jsme nějaký uspokojený, že máme 30 bodů. Dneska budu k tomu týmu kritický, protože dneska ten výkon, který jsme tu předvedli, tak prostě byl hodně špatný. Je třeba se nad tím zamyslet, protože zodpovědnost za nasazení dneska těch hráčů bylo hodně špatný. My jsme se připravovali, že Zlín je hodně soubojový mužstvo, že má dobrý standardní situace. Z dvou standardních situací jsme si nechali dát branku. Ten fotbal se rozhoduje v pokutových územích a v poslední zápasy, tak jak my bráníme prostě laxně a jak k tomu přistupujeme, tak nás to prostě trestá, proto ty body nemáme. Říkám, dneska Zlín vyhrál naprosto zaslouženě, protože v tomhle tom byl lepší, důraznější, za tím vítězstvím šel a proto jsme dneska tady prohráli takovým rozdílem, jako jsme prohráli. A my jsme se teď s klukama po tom zápase o tom bavili. Jestli v těch zápasech budeme k tomu přistupovat, tak jak přistupujeme teďkon, chybí tam prostě taková ta zodpovědnost, ta větší touha, to, co nás prostě zdobilo, protože my jsme ty goly, takový, jaký dostáváme teďkon, tak jsme nedostávali. Na nás dneska zápas Opavou, prohraná standardka, gol. Zápas Boleslaví v 95. minutě, standardní situace, gól, to jsou prostě momenty, které ty zápasy rozhodují. V tom my jsme prostě byli precizní. Měli jsme tam prostě větší ty válečníky, teď prostě se to tam vytratilo a my se k tomu musíme prostě vrátit a jinak asi těžko budeme moc pomyšlet prostě na nějaký body. No. Jseš na balonu, hraješ, chceš dát gólu, prostě mi tě vlastně stresají z toho, čeho jsme si říkali, aby jsme se na to dávali bacha. No. Standardky a rychlý breaky a tři góly a třikrát z toho. Pro mě byl nejdůležitější okamžik vlastně ten druhý gól, co jsme dostali jednoznačně. Dostávali jsme se vlastně na koně a přehrávali jsme, chtěli jsme dát gól a měli jsme tam šance. A pak jsme vlastně dostali z rychlého breaku góla a víceméně se mi to zdálo po zápase. Jo, poskládali jsme to jinak a nevím, no, hraje se mi dobře, tak v těch třech jako máme víc možností na rozehrávku. No. Tam bylo potom škoda vlastně, že se Maťo zranil, no, museli jsme to tam rychle měnit, ale pro nás to vlastně není nic nového, to rozestavení na ty čtyři, takže jsme dali normálně. Musíme zapnout, no, prostě musíme do toho dát víc týmovost, prostě víc servát. Minule jsme tady z těch dvou utkání udělali 4 body a musíme udělat prostě co nejvíc pro to, aby jsme to zvládli i teď.